Dnes pro vás mám dům, který se nachází na ideálním místě pro všechny milovníky přírody, procházek a relaxace. Nacházíme se v Rosnici na kraji Karlových Varů. Tato lokalita je vyhlášená chovem koní s více než 150letou tradicí. Pojďte se podívat na tento útulný rodinný dům. Nemovitost nabídne pohodlné bydlení ve 2 nadzemních podlažích a obytném podkroví. Má 2 koupelny a je kompletně podsklepený. Za domem je vytápěná prostorná garáž s dílnou a skladem. Malá, ale funkční zahrada umožní nejen parkování, ale i posezení na čerstvém vzduchu a prostor pro zahradničení. Za domem je romantická vyhlídka Bílá skála, ze které máte Karlovy Vary jako na dlani. Místo je dobře dopravně dostupné. Autem můžete být v centru Karlových Varů za pouhých 10 minut. K nejbližší autobusové zastávce MHD je to 500 metrů. Pro cyklisty je pak výhodou napojení na Karlovu stezku, vzdálené pouhý kilometr. Milovníci lyžování jistě ocení, že v Božím Daru nebo na Klínovci mohou být autem za 30 minut. Moje jméno je Robert Benony. Pokud hledáte klidné bydlení s dostupností města i hor, zavolejte mi.